Text má jenom 10 vět, kdo chce, ten může přemýšlet, však ne každýho jeho obsah chytí. Že je to návod praktický a asi platí navždycky, rozhodně má širší využití. Božích vět by klidně mohlo spasit svět, jenže pořád někde něco vázlo. Jak umíme se vymlouvat, já kdybych mohl, tak já bych rád, jenže jsme už dávno zvyklí na zlo. Vzpomenout, že moc práce je duše žrou a že je dobrý sednout si a zpívat. A možná děti naučit, že slabí mají právo žít, teď už se